Chceme vám v našem filmu ukázat, že být aktivním občanem má smysl. Že když člověk má dostatek síly, odvahy a houževnatosti, může měnit věci kolem sebe, přestože není nadán žádnou formální funkcí, není politikem ani tím, kdo má rozhodovat. Chceme vám na dvou plzeňských příbězích ukázat lidi, kteří toho do značné míry dosáhli. Ten první příběh je příběhem plzeňského referenda o obchodním domě Korzo, kdy skupina aktivistů se vzepřela plánu investora postavit uprostřed města na, podle mého názoru, jednom z nejcennějších pozemků, který ve městě vůbec je, obří obchodní dům, který měl mít více než 2 hektary. Druhým je příběh spalovny v Chotíkově. Městem zřízená organizace Plzeňská teplárenská, která dodává teplo do domovů v Plzni, se rozhodla na místě současné skládky v Chotíkově postavit ohromnou spalovnu, která má mít kapacitu 100 000 tun odpadu ročně. Místním se samozřejmě tento záměr nelíbil, a proto sformovali skupinu, která proti tomuto záměru už 8 let bojuje. Za těch 8 let dokázali nazbírat 6 rozsudků Krajského soudu v Plzni, který postupně zrušil územní a stavební povolení. Přesto spalovna stojí a velmi pravděpodobně za nějakou dobu zahájí svůj provoz. Vždycky mi přišlo škoda, že se v Plzni dějou nějaké věci a někam to směřuje a pak se to změní rozhodnutím politickým, který třeba nemá dobrou argumentaci. Tady stojíme u americké třídy, která od střední části nahoru měla být pěší zónou, byla draze rekonstruovaná a přesto se stalo, že nakonec politická reprezentace rozhodla, že tam budou jezdit auta. Není připravená pro cyklisty, je špatně připravená pro chodce a nikdy to nebylo dobře vysvětlený. A takovýchhle situací se v Plzni dělo hodně. A přišlo mi škoda, že to vypadá, že to směřuje k tomu, že tadyhle na tom místě, u kterého stojíme, bude stát obrovský nákupní centrum, který přitáhne spoustu individuální automobilové dopravy do města, pravděpodobně zlikviduje spoustu malých obchodů v centru a pomůže ublížit ještě víc životnímu prostředí a kvalitě vzduchu v Plzni. Tak tam mi přišlo třeba se angažovat, udělat něco pro to, aby bylo zřejmé, že ta politická reprezentace není jediná, kdo může přijímat nějaké rozhodnutí. Přestože vlastně osobně si myslím, že od toho tam ty politiky máme, od toho, aby dobře vyhodnocovali okolnosti, aby rozhodovali v záležitostech města. Já myslím, že to referendum je až jako potom opravdu záchranná brzda, poslední instance, ve chvíli, kdy je zřejmé, že politická reprezentace rozhoduje velmi podivným a netransparentním způsobem. Angažovala jsem se, protože mě zajímá prostředí, ve kterém se pohybuju. To znamená nejen můj byt nebo dům, ale i Plzeň. A není mi jedno, co se tam děje, protože jako to širší okolí beru jako součást vlastně takového teritoria, kde chodím s dětma. A není mi jedno, jaký tam stojí domy nebo co se v nich děje. A angažovala jsem se i proto, že mi vlastně nevadí dělat něco, když to řeknu zadarmo. Angažovala jsem se, protože to vlastně pořádali i moji vlastně přátelé, organizovali a tak jsem jim chtěla pomoct, protože celá ta akce mi přišla smysluplná a angažovala jsem se, protože mě to taky bavilo.
první, co bylo, že když jsme se vůbec dozvěděli, že se něco podobného chystá, tak nás to naštvalo. Protože jsme si říkali, to přece není možné. Když už tady máme znečištěné spodní vody od skládky a nikdo to neřeší a místo, aby se takováhle věc řešila, tak nám tady chtějí ještě postavit spalovnu, tak se nám to zdá úplně absurdní. A v tu chvíli vlastně jsme s kolegyní založili občanské sdružení, Sdružení pro udržitelný rozvoj obce Chotíkov. No a začali jsme nějakým způsobem jednat, dělali jsme různé akce tady v kulturáku a pozývali jsme si doktory a pracovníky teplárny a podobně, aby nám vysvětlili, o co jde. No a hlavně potom jsme se podíleli na přípravě referenda, ovšem to nám bylo tak, jako bych řekl, trochu ukradeno, protože my jsme vlastně vymysleli referendum, že uděláme na téma spalovny. A místo, aby se přijaly naše otázky a aby se přijal ten termín, kdy už se všichni vrátí z dovolených, tak zastupitelé udělali to, že revokovali svoje dřívější usnesení, kterým v lednu zamítli, že by se vůbec referendum mělo konat, a vyhlásili se v podstatě svoje. A navíc to referendum bylo ovlivněné tím, že v podstatě už byly známé de facto úplatky, které té obci půjdou za to, když dovolí občané, aby se to tady postavilo. Takže v tu chvíli to nebylo ani referendum, jak se říká, ve veřejném zájmu, nebo já nevím, v jakém zájmu, ale rozhodně tam jediné, o co šlo, byly prachy a už v podstatě od začátku. Samozřejmě nikdo nechce, aby mu vedle baráku stála spalovna, že to každý řekne, že to je nesmysl, ale myslím si, že pro nás jako, už bych řekl, ty postižený trošku tady, to bylo ještě o ten důvod víc, že už vlastně to poškození toho životního prostředí už tady je a ještě přidávat k tomu něco dalšího, včetně hluku a podobně, je z mýho pohledu úplně nesmysl. To nás naštvalo, tak jsme se do toho dali. Tak já jsem na začátku se zapojil s tím, že ten výbor, který vznikal k té petici, takže ho podpořím nějakým druhem aktivity, vlastně v tu chvíli to nebylo zřejmé. Bylo pár lidí, kteří už táhli předtím petici, která nebyla úspěšná, muselo dojít k tomu referendu. A postupem času jsem převzal věci, které se týkají komunikace s médiama, které se týkají komunikace na sociálních sítích, Facebooku. A v různých fázích té kampaně, která byla, že trvala mnoho měsíců, tak to byla i koordinace dobrovolníků, byl to fundraising pro tu kampaň a bylo to propojování lidí, kteří byli v našem okolí, aby lidi, kteří umí dělat grafiku, tak aby nám dělali grafiku, lidi, kteří umí dělat noviny, tak aby potom dělali noviny, lidi, kteří mají chuť stát na ulicích, bavit se s lidma a přesvědčovat je o tom, že tohle, co tady mělo stát, tady nemá stát, tak aby stáli na ulici a sbírali podpisy, takže i pomoc vlastně s rozdělováním toho, kdo ve chvíli, kdy má energii, tak má chuť se do čeho zapojit a co nejlíp vybírat energii těch lidí a jejich schopnosti a pouštět je na ty správné místa. Moje úloha byla vlastně stát u stánku a oslovovat kolem jdoucí lidi a nabízet jim vlastně podepsání petice. Tak zpočátku nás, bych tak typoval, že nás bylo takových 5 aktivních. Postupem času to ubývalo, myslím si, že ve finále, když byla taková ta nejvyšší naše aktivita, tak jsme byli takový 2. Bych řekl tahouni, kteří to museli nejen tedy časově zvládat, ale mnohdy i finančně podporovat, protože samozřejmě tady ty činnosti nejsou úplně levní. Právník tom se nešetří, co se týče peněz, že oni mají přesně daný nějaký taxi. A zase, když nemáte dobrýho právníka, tak nemáte šanci vůbec jako ani pomalu podat žalobu k soudu, že? Protože člověk, který nemá zkušenosti absolutně, já jsem v životě u soudu do té doby nebyl, tak vůbec nemáte znalosti o tom, jak zákony fungují, jak celý ten soudní systém pracuje a podobně. Takže pro nás to bylo v podstatě co krok, tak to novinka. Že? Ale jak říkám, pořád si myslím, že díky tomu, jak jsme byli amatéři a v podstatě bych řekl až diletanti, tak pořád v podstatě ten investor byl minimálně o 1 až 2 kroky před náma. Myslím si, že do dneška je, i když občas ty jejich triky a fígle jsou takový už, bych řekl, jako rozpačitý a už se vlastně dají i předvídat, ale i teď nás překvapí vždycky něčím. Takže je to složitý.
A v průběhu toho celého procesu samozřejmě byla spousta situací, kdy město, ať už politická reprezentace nebo placení úředníci, postupovali buď v rozporu se zákonem, nebo postupovali velmi neférově, lhali nám do očí. Byly situace, kdy šéf odboru na magistrátu tvrdil, že nemá spočítané podpisy v průběhu celé tiskové konference. Na konci tiskové konference těm 15 novinářům oznámil, že je má spočítané, což byly situace, které nám velmi bránily v tom, aby jsme byli schopni odhadovat, jak postupovat dál. Byly to situace, které velmi i naštvaly potom plzeňskou veřejnost a které pomohly tomu, že vlastně třetinu těch podpisů jsme nakonec rozbírali za jeden týden, zatímco dvě třetiny jsme sbírali skoro celý rok. Byly tam situace, kdy tehdejší primátor města Plzně chtěl začít vyhlašovat svoje vlastní referendum po měsících toho, kdy stál proti referendu, tak jedno ráno na zastupitelstvu bez přípravy, bez konzultací s dalšíma politikama přistál návrh na referendum, který by to naše referendum naprosto zhatil ve chvíli, kdy my už jsme měli 15 000 vysbíraných podpisů. A tohle byly situace, které samozřejmě nepřidávaly tomu, jakým způsobem má člověk důvěru v nastavení politického systému, v to, že lidi, kteří nás zastupují, který jsme si zvolili nebo nezvolili, tak postupují v souladu se zákonem a v souladu s morálkou. Největší beznaděj bylo asi, když jsme stáli u stánku v sadech 35. a začal totální slivák, takže nám všechny propisky, všechny archy, všechny stánek vzal vítr, všechno to začalo být strašně mokrý, takže jsme všechno honem rychle balili a běželi jsme to schovat k mámě do antikvariátu za roh. Tak to bylo asi největší beznaděj. Ale jinak vlastně jsem celý té akci hodně věřila. Byla jsem jako docela přesvědčená, že to bude jako celkově úspěšná akce, že vlastně se nám podaří sehnat všechny ty podpisy. Takže z tohohle hlediska mě jako beznaděj netrápila. Pocity největšího zoufalství, no, když třeba máte rozsudek soudu, víte, že v podstatě bylo zastavena, nebo platnost stavebního povolení byla pozastavená, to znamená, že v podstatě nikdo by neměl nic stavět a jdete se tam podívat a tam je prostě čilej ruch a v podstatě zjistíte, že celý ten rozsudek vám není vůbec ničemu. Tak si pak říkáte, jako, kde to vlastně žijeme, jako, jestli má vůbec cenu se o něco snažit, proti něčemu bojovat, no, ale asi to cenu má, protože občas je cítit jako z té strany toho investora, neřekl bych obava, to oni se asi nebojí ničeho, ale možná bych řekl vlastně taková zdrženlivost. No. Tak vlastně ani nevím, no. těch bodů nebo těch chvil, kdy si člověk říkal, že to nemá smysl, bylo už tolik, že už jsem možná i zapomněl. Vlastně v průběhu toho procesu bylo několik takových momentů, který nás nasměrovali k té výhře a který z velké části my jsme neměli v rukou. První z nich bylo, když nám magistrát lhal o počtu podpisů a spoustu těch podpisů vyškrtal z našeho pohledu protiprávně. To velmi naštvalo lidi a lidi velmi rychle dozbírali podpisy, které jsme potřebovali. Další krok byl, když primátor předložil ve chvíli, kdy už bylo zřejmé, že máme dost podpisů, tak předložil to referendum zastupitelstvu v rozporu se zákonem o místním referendu, takže zastupitelstvo ho neschválilo. A v tu chvíli lidi se taky velmi naštvali ve chvíli, kdy my jsme potom potřebovali vybrat na žalobu k soudu, aby jsme měli na dobrý, kvalitní podání k soudu. Tak těch 40 tisíc, který jsme na to potřebovali, jsme vybrali v řádu několika dnů a byly to stovky a dvoustovky, které lidi vybírali. A pak to byly další kroky, kdy magistrát nebo zastupitelstvo postupovali proti tomu přípravnému výboru. Veřejnost o tom věděla, média o tom informovali a lidi to velmi vytáčelo. Takže to byly prostě situace, kdy lidi se přidali a stovky lidí potom třeba v té poslední fázi roznášeli letáky po ulicích, roznášeli je do schránek. Takže už to zdaleka nebyly ty desítky lidí, kteří kolem toho byli na začátku, ale byla to velká část občanské společnosti ve městě, která se rozhodla, že tenhle ten boj je třeba dotáhnout do konce. Asi nejde říct, že to byly jako z mýho hlediska okamžiky. Z mého hlediska to byla vlastně celá ta doba, co jsem stála u toho stánku, oslovovala všechny ty lidi, bylo horko a vlastně bylo to někdy dlouhý, někdy to ubíhalo a že celá ta doba byla jako důležitá. Asi nejde vypíchnout jednotlivý okamžiky, protože důležitý byl každý člověk, důležitý byla každá hodina, kterou jsme tam strávili a vlastně oslovovali ty lidi. Takže první určitě bylo referendum a bylo to možná jedno z prvních velkých zklamání, protože tam jsme prohráli v podstatě asi o, řeknu, 12 hlasů, ale
to vzhledem k tomu, jakým způsobem bylo vedeno a jednak hlavně už bylo v podstatě uplaceno ze strany investora, protože už bylo jasný, jakých peněz se dočká obec Chotíkov a město Touškov. Takže to nebylo ani referendum, bych řekl, ve veřejném zájmu, ale bylo to referendum o tom, jestli ty peníze, které za to ta obec dostane, jestli tak bych řekl doslova pohřební, jestli jsou adekvátní tomu tady dál žít, anebo ne. Z dnešního pohledu, když se tady podíváme na to, co je tady za náma, což je to místo, kde měl stát ten obrovský obchodák, tak to vypadá drobně deprimujícím způsobem. Tady parkují auta, je to tady prašný, je zřejmé, že tady ještě chvíli nic stát nebude. A já myslím, že to jednoznačně za to přesto stálo, že když tady prostě ještě 10 let bude tohle, tak je to mnohem lepší řešení, než kdyby tady na 60 let byla krabice, která by zlikvidovala drobný obchod v centru města, přitáhla by sem automobilovou dopravu, zničila by ten ráz historického města mezi centrem města, mezi hlavním vlakovým nádražím, který tady vidíme. A je to něco, co by velmi zásadním způsobem ublížilo tomu městu. Myslím, že bylo dobře, že se Plzeňáci rozhodli tohle referendum vyvolat, že to za to stálo, že ty výsledky, které tady jsou, to, že lidi říkali, ty podpisy se nenazbírají a podpisy se nazbíraly. Zastupitelstvo to neschválí a zastupitelstvo to neschválilo, ale u soudu nevyhrajete, u soudu jsme vyhráli, referendum nebude úspěšný, referendum bylo úspěšný, tak myslím, že ta spousta těch kroků, kdy spousta lidí z důvodů, který mají, si myslela, že tohle to nemůže uspět a nakonec to uspělo, tak je velmi dobrý opodstatnění toho, proč jsme to měli dělat, proč jsme to dělali. A to, že tenhle prostor za pár let bude využitý kvalitně, že tady bude stát městotvorný prostor, že tady budou pravděpodobně nějaký obchody, nějaký byty, možná nějaká kultura, nějaký malý park, tak to je něco, co si město velikosti Plzně a kvality Plzně zaslouží, zvláště v takovémhle velmi významném prostoru. Určitě stálo za to, my jsme jako z hlediska té akce, že se vlastně podařilo nazbírat všechny ty podpisy a i z mýho osobního hlediska pro mě to bylo jako cenný zkušenosti. Všechny ty hodiny, co jsme tam strávili, toho stánku oslovovali lidi, některý lidi byli nepříjemní, některý byli zase hodně příjemní. Každý člověk byla nějaká zkušenost, určitě to stálo za to. Samozřejmě ideálně by bylo, kdyby se nám podařilo celou stavbu včas zastavit a ta stavba tady nestála, což se bohužel nepodařilo. Ale musím zase říct, že na druhou stranu člověk získal celou řadu životních zkušeností, o který teda možná lze ani nestál, ale pochopil možná i to, jak vlastně celý ten systém funguje, jak fungují úřady, jak fungují soudy. Takže tady z toho pohledu určitě jako zajímavá životní zkušenost. To hlavní, to, čeho jsme chtěli dosáhnout, aby tady ta spalovna nebyla, to se nám nepodařilo a myslím si, že teď v takovém stavu, v jakém už je prakticky dokončená, tak nemáme šanci jí zbourat a to si myslím, že je ten největší problém, jako který je, že v podstatě neexistují zákony takový, pomocí kterých bychom dokázali tu z našeho pohledu nelegální stavbu vlastně odstranit. Asi nejpodstatnější u takového procesu je být si vědomý toho, že je tam spousta proměnejch, je tam spousta věcí, které předem neodhadnete. Takže z toho vyplývá v tom týmu, který máte, být schopný odhadovat a přehodnocovat tu situaci tak, jak se děje a přijímat rozhodnutí tak, aby byly správné v tom okamžiku. Nedlít na tom, že jste si před půl rokem řekli, že to uděláte přesně takhle, protože okolnosti se mění a je třeba se tomu přizpůsobovat. Je třeba počítat s tím, že vy jako ty, který táhnete ten proces, tak zdaleka nejste jediný, který tam hrajou nějakou roli. Je tam spousta jiných okolností, je tam spousta proměnných, jsou tam politici, kteří si o tom myslí různé věci a postupují různým způsobem, jsou tam úředníci z úřadu, z magistrátu, který by měli pískat férovou hru, ale občas ji taky nepískají, což byla naše opakovaná zkušenost vlastně se lživým přístupem ze strany magistrátu. A pak je tam ten investor, o kterém v našem případě nic nevíte. Víte, že je někde na Kypru a nevíte, kdo je za ním schovaný. Možná jsou to tady lidi z města, možná jsou to lidi od někud jinut. A každopádně to znamená být připravený na to, že i lidi, kteří jsou v tom vašem týmu, tak v průběhu toho dlouhého procesu někdo přijde o práci, někomu se narodí dítě, někdo nebude mít čas, nebude mít sílu se tomu věnovat. Můžete se rozhádat, protože máte pocit, že máte postupovat různým způsobem. A tohle jsou všechno věci, na které je třeba být připravený, držet kolem toho týmu co největší množství lidí, kteří mají chuť tomu procesu pomáhat.
a držet pořád, mít oči na tom cíli. Mít oči na tom, že chcete, aby tady nestála takováhle obludnost, která zlikviduje centrum města, a tomu přizpůsobovat tu energii a to nadšení a to zapojení lidí do toho procesu. Ten cíl je tam nejpodstatnější, neznamená to, že cíly je potřeba všechno přizpůsobit, ale je potřeba mít ho prostě pořád před očima a myslet na to, proč to děláme, protože to je vždycky nejpodstatnější. Tak určitě si ty lidi měli udělat ten čas, měli by získat tu chuť věnovat se celý té akci, a myslím, že důležitý je nasbírat hodně optimismu a takové jako veselosti pro to se občansky angažovat, protože nikdy to není jednoduchý, všichni ty lidi, se kterými jednáte, nejsou příjemní, nevěří ty vaší akci, takže nejdůležitější podle mě je sebrat hodně optimismu a s ním vyrazit. No, v první řadě se nesmí bát, to si myslím, že asi první a poslední. Ve druhé řadě zase si musí uvědomit ty dopady na ně, protože musím říct, že to naše snažení leckdy vede až vlastně k rozbití třeba sousedských vztahů, protože když soused má samozřejmě jiný názor, než máte vy, a díky tomu třeba přijde a řekne, hele, když odvoláte žalobu, tak oni nám tady slíbili, že nám postaví protihlukové stěny, tak je to samozřejmě těžký jako i proti tomu bojovat, a člověk jako zjišťuje, že ty dopady jsou prostě skutečně i na tu rodinu. Není to jenom o tom, že člověk bojuje sám jako za sebe, ale má to dopad, jak říkám, i na sousedské vztahy, i na rodinu a podobně. Pak je tady otázka veřejného zájmu. Co to vlastně znamená? Je to něco, na co se nedá šáhnout, dá se to špatně změřit? Je to něco, co není někde napsaný, a z mého pohledu je to něco, co vzniká v neustálé společenské diskuzi. Ta diskuze jednou za 4 roky jsou někam zvoleni nějaký lidi, ale to neznamená, že tím končí ta diskuze. Ty volby neřeší každou kauzu zvlášť a hlavně neřeší to ty kauzy, které budou vznikat v průběhu toho volebního období. A myslím, že je třeba, aby my jako občani jsme věděli, že je spousta možností, jak vstupovat do té diskuze o veřejném zájmu, že jsou to možnosti, které nám dává zákonný systém České republiky. A myslím, že politici a političky taky mají vědět, že my jako občani jsme tady od toho, aby jsme do toho vstupovali. A já myslím, že je třeba neustále diskutovat o tom, co je dobře pro město, co je dobře pro lidi, co je dobře pro společnost. A není to tak, že ty věci jsou rozhodnuté jednou a provždy. Tady v našem případě to referendum bylo úspěšné, takže je zřejmé, že většina lidí v Plzni, většina voličů a voliček v Plzni stála za tou naší vůlí tady nestavit tu obrovskou krabici. Ale myslím, že to tak není vždycky a že ty občanské iniciativy se nemají stavět jenom do kauz, které jsou úplně zřejmé, které jsou odsouzené k vyhrání. Ale prostě ve chvíli, kdy jsou lidi, kteří mají pocit, že tady se děje něco špatně, tak i kdyby měli názor, který je 10% nebo méně procentní, tak jsou to věci, pakliže jsou přesvědčeni, že je třeba je diskutovat, tak je mají diskutovat a mají využívat zákonné prostředky pro to, aby otvírali tu diskuzi. Neznamená to, že každá věc musí skončit vítězstvím, ale znamená to, že každou takovouhle diskuzí se posouvá ten společenský diskurs. Posouvá se to, co pokládáme za správný, za špatný. Posouvá se to, o čem je třeba diskutovat a co jsou hotové a rozhodnuté věci. Já myslím, že ať je to výhra, jako v našem případě toho referenda, nebo ať je to prohra, tak je to něco, co nám pomáhá dělat tu společnost lepší, pomáhá nám dělat občany angažovanějšíma a pomáhá nám to, že vlastně to, co se kolem nás děje, je záležitost nás všech a nemáme pocit, že je to záležitost jenom těch pár desítek lidí, který si třeba zvolíme do zastupitelstva města nebo její části. No, myslím, že protože politici mají nějaké svoje finanční zájmy, kariérový, a veřejnost má zájem o to, aby se jim vlastně dobře žilo a dobře vlastně pohybovalo v té oblasti, když to stáhnu teda na tenhle případ, takže tam se to může rozcházet. Tady bych si položil zásadní otázku, co to je veřejný zájem, protože samozřejmě veřejný zájem pro Plzeňany bude úplně jiný, než bude pro nás Chotíkově, protože jim do Plzně se sypat popel na hlavu nebude, na rozdíl od nás, který jsme tomu tady nejblíž, a ten spad a ty negativní dopady tady budeme mít určitě daleko největší. Takže ono jako definovat veřejný zájem si myslím, že je velmi, velmi obtížné. A
na to se jim ohánět. To. Já si myslím, že tady v podstatě žádný veřejný zájem nebyl. Tady bylo v podstatě jenom to zájem na tom, jak vydělat co nejvíc prachu, jak v co nejkratším čase, že jo, to si myslím, že je takový jako asi největší zájem těch politiků, protože v tom vidějí, a když si to spočtete, tak to taky je, v podstatě takový zlatý vajíčka, který by ta spalovna mohla snášet. Rozhodně to nemá nic společného s nějakým veřejným zájmem. Tady v tom případě šlo od počátku jen o velký a obrovský biznis s odpadem, s teplem, elektrikou a podobně, ale určitě ve veřejným zájmu tady nebylo stavěno vůbec nic.